Boys, vítejte u další videa, mým jménem Marvix a dneska tu máme další Minecraft společně s Galactusem, Fadlaxem a Skucim. Dobrý den, pánové. Hello. A jak jste podle názvu a náhledovky naše videa poznali, budeme hrát Minecraft s tím, že čeho se dotkneme, si se mnou taky vlogy. Pojďme tady, co se může pozdrat do očí, když nevidíš mě. Co se může pokazit do očí? Co se může pokazit? Proč se můžu jenom já? Dobrý. Jak jako dobrý, vole. Dobrý. Kámo, mi zbylo třeba půl srdíčka. Počkej, Lucky Fountain. Já jsem tady uvězněnej. Mám Eye of Enderborci. Já jsem mrtvej. Máte někdo mrtvej? Já můžu vyplavat. Děkuju. Kámo, já mám polívku. A když mám takhle herbalny, ne. Kámo, ten dává strašný damage, ale. Kámo, musel se někdo spawnout killer bunnyho? Kámo, proč tady jsou? Faťo. Potřebujeme na tebe něco vyzkoušet. Jak se staví ten end portál? Hero Villager, let's go, kámo. Je to tvoje. End portál, normálně s end portál frameu. No jasné, já mám ty end portál frame, já to nějak nesmím. Velký lucky block, velký lucky block. Okej, tady to si vezmu. Ha! To jsou bomby! Kámo, podívejte se na toho magma cuba, on je obrovský. Je trošku větší než normální magma cube. A málem jsem chýpnul zase. Já bych chtěl jídlo, hoši. Já kopu vlaky bloky selektačem, tak to... Borci, jak mám udělat ten portál? To má být jako nějak uvnitř jednoho čanku, nebo jak? Ne, musíš stát na místě jenom kolem sebe to klikat. Vy jste už portál? A kolik jich máš? Tři. Já mám pět. Já užívám den. Mám i tři Eye of Ender. Já se neužívám den. Jau. Že nemusí si dělat další. To je úplně jednoduchá videohra. Jo. Já mám půlku srdíčka zás. Kámo, proč moje špatné lucky bloky jsou, exploduje ti, vole, celý svět a moje dobré lucky bloky jsou polívka z králíka, vole. Jak proč nevím tak gás, kámo? Zkusina. Děkuji. Fátě, doneseš mě ty portál framey? Už je nemám. Aha, tak počkej, tak já je tady někde položím, jo. Kámo, jak to, že jsem dostal zase damage na spawnu hned, mám pět dalších. Je, tak máme 12, kámo, pojď je položit, já ti je hodím, polož je a někde by tady měly být, jo, tady jsou ty oči, na? Mám tři oči. Máme tři oči, kámo. Tak máme šest oči. Am I dying? Tady to položím. Nechci vyřešit nejdřív, aby jsme jako neumřeli instantně, když se cokoliv stane. To nejde. Šuš. To nejde, Galakte. Jau! Tady byl blesk. Charge creepere. No počkej, ale já se odsaď nedostanu teď, vole. Okay. Tak. Já mám... Já si myslím, že na to můžeš. Na ty portál framey podle mě stát můžeš. A můžeš. Oh. Yeah. Tak to je fríčko. Kámo, prostě pára vidí páčku a zmáčkne jí, ty vole. Jop. Super. Dítě. Dobrý, klidu, všechno je v pořádku. Okay. Víš, jak jsme měli ten end portál? Tak jo. Jo. Ty jsi kokot. Tak už ho nemáme. Ne! Tak už Galak, ho nemáme. Galak, ty mám proto koně s armorem. Let's go, kámo, ale já chci žít hlavně. Já zabiju. Ono. Já mám problém se kamkoliv dostat. Hej, kámo, ty... Jako, nemám úplně dobrý den tady na těch lucky blocích, nebudu mluvit. Vidra! Cože? To se zesrali. Já možná... Zkusím pomoct! Já bych zabíl! Kdybyste měli šípy... Já mám lucky bow. No já mám taky lucky bow, že jo? Jo, killer bunny, vole, kde se tam vzal? O, tady je velký lucky block, kde je páčka? To bylo hodně TNTček. Tam proč mě tady hrotí gas? Proč jsou tady TNTčka? Kurvy! Mám diamanty. Je ten portál furt jako použitelný, že bysme ho opravili? No, pokud opravíš, tak jo. Jo, okay, no tak to uděláme, že jo? Já mám jeden frame mám. No tak to je dobré, počkej, nám chybí kolik? Dva, že? Jo. Ne, jeden! Ale, ne, dva. Ale já nevím, kde jste, já se bojím smrti. Přes vodu, já jdem asi den, jestli on to nevadí, protože jsme chvilku jako to, čekali na to, než začneme natáčet. Jo. Ale to je jediný moment, kdy tam dám den, jo? Potom už to necháme prostě... noc ležnit. Někdo se mě snaží sežrat, je to králík, magma cube, anebo všichni, vole, laser i Marvex. Já bych tě nechtěl nikdy sežrat, kam proč je tady tolik mobů z toho? Proč je lítá vítra, vraží tady lidi? A on jde po mobek, on nejde po nás, takže to je docela dobrý. No tak boba. Jsem rád, že si boba to zakřikl. Jeho armor?
Kam se staňte rozbíjet ty lucky bloky u toho portálu? Dívám se na tebe, Máro. To není pravda. Já teď jdu zabít Boba. A teď za Bobby. Položil jsem ten frame and then I died. Mám další frame. Jdu tam další oči. O, velký lucky block! Ne, mám tři oči. O, mám diamanty. Tak teď se mi rozhodně nezasekala hra. Já mi zajímavý, že ten gen prostě nic nedělá. Že můžu vzít tohle? Zkusej, ty jsi invis? O ne. Je ty si ale teda invis i glowing, jo, takže to si sem dáš armor ti nepomůže, ale... Jo, víte, jak jsme měli to? Máro, můžeš mě říct? Já tady trošku cítím chaos. Ježiš. Já si myslím, že jsem mohl jako chvilku jako pomalu po jednom lucky bloku. Faťo, pomož mi. Jo, Heroes Potion. A ty rozbíjíš všechno najednou. Odehnal jsem Máru, dodělejte to rychle. Jau, ty jsi na mě vysypal bloky. Kam něco tě tady musí zabít, to mi neříkej. Hele, já mám dračí vajíčko, jakože jsi už vyhrál. Kamo, já jsem přeskakoval tu díru a mě ten poison dal tyk. Já tady rozumírám. Ale já už jsem vyhrál sobě. Prostě... Tak no. Ty vole. Cože se kšelakíte? No jakože jsem, že jsem bezčasně, že už jsem jako vyhrál sobě hru, že jsem prostě našel dračí vajíčko, ale v ten moment prostě na mě spadla nukleární zbraň. Nukleární zbraň na tebe spadla? Když na mě spadl... Co to je za potky? Jo, mně se hrozně líbí, jak je tady ten lucky block, že tě to hodí do té zakobwebované lávy, ale ono to nic nedělá, protože se okamžitě ty kobweby zjedí prostě v lucky block. To je true, no. Dělejte lucky poušny. No, lucky poušny ti dají hodně efektu. Máro, dívej, to jsem já, ale malý. Lol. Je to jenom Armorsen. 2 plus 100, okej. Okay. Tady někdo je? To jsem já, koukej si, co je tam dole, v tý díře. A jo? Tam já, vidím vole. To. Mám dalších 5 očí. Jo, hodně efektu mi to dalo, to je pravda. Je ten Lucky Potion je OP. Je hrozně OP, no. Strašně moc věcí, jo. Kamu, mě fakt serou idioti, kteří nám zničili portál. Jo, jako, tak řekni Marvex rovnou. Já za to nemůžu. Jako regulárně za ten portál teď opravdu nemůžu. Podle mě kecáš. Mám Hero Sword, suck it, utíkám. Já mám taky. Já mám Heroes X a ta je OP. Mám na mě luck 0, co to znamená. O můj bože. Kam mám full prot armor. Mně se bugl trident, borci. Mně se děkuju bugl trident. Já jsem ho hodil, on se nehodil a teď nejde s ním nic dělat. Au. Okay, jsem cítil agresi, já se omlouvám. Já musím dělat ten lucky sword. Ubral jsem ti něco. Já si myslím, že to nikam nevede, Máro. Já nevím jak ty, ale já jsem nestratil zatím ani hápko. Já jsem ztratil ty dvě HPčka zlatý, co jsem měl z jabkepka. Kamu, všiml jsi si dal, že ten vidr tady jako regulárně jako rybaří? A jo. No počkej, no co... Nemáte někdo diakrumbáš? Ne, ale mám diamanty. Kamu, mě z toho vypadl bedrock. Chceš na tom se životem, masku, co? Ty máš ty diamanty. Jo, děkuji. Kde jste? Co padá z laky těch ovcí? Asi nic, že? To je prostě jenom ovce. Něco musí padat. Co padá z lamy? Borci, já jdu těžit dřevo v tomto game modu, to je insane. Já jdu kousek dál a jdu zkusit pár laky bloků. Aha, já jdu otevřít náš portál. Možná. A já nemám ty frames, ale. Ty frames najdem, já už hledám. Píš trojku jsem dostal. Jo, já taky nemám moc frameů, no, třeba 3 za sekundu. Naše drastě vaničko. Mám 9 portál frameů, když tak. Jo, tak pojď sem Galaktik k tomu portálu. Dostal jsem potatos. Už je tady giant, kámo. Ne! Nevím, a není tu jeden, podle mě ani. Třeba 30. Já tady vidím jednoho, jako když se rozumím kolem sebe. A asi giant bych jako nepřehlídl, víš? No, stává. O ne! Okej. Okay. Kdyby se slyšeli výbuch, tak já jsem to nebyl. Jo, já zapínám velký lucky block. Kde jste? Jo, tady jsi zkuci? Mám čau, tady... Boba. Padá něco z Boba? Framey? Jo, tady to je takhle. Nemáš 3 framey, že bys mohl postavit proti novej? Nemám. A hlavně tady už jsou už ty oči, já nemám se tolik očí. Já mám 2 oči. Já mám 4. Tak to seš mutant. Já byl... Jo, tak to já nemám ani jedno teda, no. Jo, a mám půl srdíčka. Jo. Na mě tady útočí silverfish, kurvy. Tak je zabí, ne? Ne, já se... To mě nehodil ten slime do lávy, ty kurva! Hej, do mě hitnul. Já? Ty jsi fakt?
To je super. Mě spadla na hlavu kovadlina pomoc. Kam proč tady žeru? Galaktusové psi, kámo. To nejsou moje, jsou moje psi? Jo! Nejsou to moje psi. Jsou to tvoji psi? Nejsou. Kašel patlax. Jo, Maro, ty jsi někdo zrpl ten armor, to bude, co? Já mám ten armor, pořád jsem neumřel. Já jo, já jsem zrpl ten dobrý armor. Ano. Dokážeš tady položit ty frames? No nevím, když mi tady čísi Mára. Já tě nečísi, já jsem šel v portálu regulárně. Musíš se uprostřed. Jako na tom lucky bloku musí stát. No oni možná ty budou špatně otočené. No právě. Ale jako stál jsem to jako z úhlu, jo. No. Let's go. Máme to? Okay. Odcházím! Nice. What? Jo, dobré. Já jsem na to vejdu. Já armor mám. Galactus, já bych potřeboval armor. Marvex. Kde je zkusil, ale? Protože to kiklo, flying is not enabled on this server. Jsem legend, jsem starečko, jít tohle prostě. Jsi tam všichni stoupili? Já jsem tam, no. Já ne, mě zabil králík, protože je štětka. Tak já tam teda jdu. Já to nesnáším, když králíci jsou štětky. Jau. Ne mě. No ale to byl fakt štětka, kámo. Jdete do toho endu, já tady nechýším ty lucky bloky sám. Já bych tam chvilku neníčit. Kámo, kolik z toho tady zničil za tu chviličku? Já nevím. Můžeš chvilku neničit? Všechno, co šlo, jsem jako zničil reálně. Nerozbít všechny na zároveň. Ne, a tak já se tupím. Mě zajímá, co se tady stane z těch lucky bloků, že jo? Jestli tady jsou jiný třeba. Ne, nejsou! Ale to nezjistím, dokud to neskusím, že jo? My jsme to hráli! Ale dávno hrozně. Jo, jo, oni takyž updateli tenhle Minecraft mod na verzi 1.18.2 do píči, vole. Je, no. Mě to napsalo, your wish came true and then it fucking murdered me. jako, přání ti to splnilo, I guess. Kurvy! Jo, tak ta enderperla byla hrozně dobře využita, bych chtěl jako říct. Pomoc. Můžete mě jak pomoct v té videohře, nebo tady prostě všichni chcete jenom umírat? Já nemám armor! Ten spawn je hrozný, kámo. Na to. Mě došly bloky. Kámo, co jsem to dostal za death message, borci? Jo, to je dobrý. Kámo, potřebuješ pár bloků, prosím. Ne, diamantový blok ne, zrovna pičo, tak jsem dole. Kámo, tady to... Au, a spadly na mě vtipný kovadliny. Aaaa! Tak jo, už jedu do endu, mám kamennou sekiru, to musí stačit. Já mám debit portál frame, já jsem dělal prostě vlastní portál za chvíli. Ty jsi Overworldu furt? Urvi. O ne! Děláte něco, nebo tady jako reálně hraju sám? Já tady jsem s tebou, já tady já jsem se s tebou. Já se snažím dostat do endu. Jo, já už jdu. Kolik dostal enderpearl? Já tady nebudu nic vedet, Amara, já si fakt jako nevěřím ti. Jsem v endu, jo, já těžím, kámo. Silk touchem. To je dobře. To je správně. Oh, velký lucky block. Galactus, teď budem bohatí, čum, teď budem bohatí, teď budem bohatí. Já jsem ho... Budem mrtvý! Jo. Já dobrý, jsem ho poslední rozbil podle toho jako podobně. Podobně nebo stejně? Podobně. Porci, já jsem tady v pyramidě vendu, pomůže mi někdo. V pyramidě? Dobré, co? Jsem venku. Mě to zemřelo do pyramidy. Enderčetku položím k tomu kmiru. Porci, pomoc, prosím. Kde jsi? Tady v obsidianové kostce. Já se utopím. Tak to rozbíj okno, ne? Nemůžu, to nepomalu. Mám to. No dobrý, v klidu. Zbytečně já nemám moc životu. Já jsem dělal na high five, že si ti to povedlo, ty jsi neměl životy. Který kokot dává high five mečem? Já jsem ti fakt chtěl dát ten high five, ej slibu. Mrtky! Já nemám bloky. Já potřebuji bloky, kámo. Kámo, jeden potřebuje zemřít a druhý potřebuje žít, než se ty si jako třeba vyměnit. Já bych to klidně jako bral. Já jsem zemřel. Když ti mohl zabít pavouk? No, protože jich bylo 30. To je blbý, ne? Docela. Funguje. Trapný, když... Dostanu ty pavučny, které nic stejně nemůžu udělat, protože se promění v lucky bloky. Borci, mám železo. Vyhrál jsem. Jo, to mám docela dost, no. Já potřebuji bloky, Já taky potřebuji bloky teď, no.
Mám velký lucky block. Třeba ten dort mi zachránil prdel. A nevím, z jaký strany se otvírá. Tady je ten portal tvému. Tady je 20. Oh, mi to vyšlo přesně. Kamon, teď jestli se to posede, tak jsem mrtvej. Jo, nejsem, ono to nejde aktivovat. Já jsem dostal instantní kill, prostě co? Jak ti to zabilo? No prostě jsem umřel. Já jako neměl jsem ani špatný, ale prostě jsem umřel. Jo, jinak jsem vybral podle mě jako dobrou věc, kterou dneska natočit. Jo, já jsem rád, že tím začínáme, no, ty vole. Jo, je to jako výborný, no. Víš ty co, já bych tohle možná vždycky jako pustil třeba s Kucimu nebo Galaktovi, budu brečet, že se nehrá bingo. Jo, to bych to bylo, ale... Ne, bingo je horší, jako borci. Bingo je mnohem horší než tady toto. Kámo, bingo není horší, bingo je dobrý, bingo je vibe. Bingo, tady to je úžasný, jako proti bingu. To je super, protože tady jako můžeš prostě trolit a nikomu to neposereš. Galakte, ty z nás zavřel. Proč jsme tady oba dva? Já jsem čel za tebou. Je to rozbité. Já nemůžu swim? Jo. Tak se tady utopíme společně. Ne, já se nechci utopit, kámo, puste mě ven. Já nemůžu swimovat, ale taky. Když si zabiju, tak taky nemůžu plavat. Nemůžu, yes! Kámo, doufám, že tam chcípneš. Je tak nějak jako přijde, že tě Galactus obětoval, kámo. No právě. Máro, jsem tady s tebou v endu, jdu někoho zabít. Dobře. Já se snažím jako tady systematicky jako rozbíjet ty healovací kundoviny, ty krystaly endový. Já tady docela bojím. Já bohužel nemám jako nic na dálku třeba, no. Já jsem měl jako dohromady 10 čípů, víš, takže ono to taky nebylo úplně ideální. Ještě jich mám jako 7, ale... Jsem se nabral dračí dech, omylem. Jsem to sebral. Tohle bylo toxic jak píča. Ne. Přišel jsem o gear. Jo, jak oni ho přijdeš jednou. Jak tady jsou ender česky, tak prostě zničit to a hodit to tam. Neumřel. Prdele. Nazdar. Kamo, já tady bojuju na půl životě. O ne, problém už jako se do toho jednou dostat zpátky docela s tím, že jak je tady rozbořený. Já tady tomu ještě trochu pomůžu těm pavoukům, ať to tady nemají takto. Potkal si těch 30 pavouků, jak jsi se ptal, na který jsem zemřel. Jako pár pavouků jsem potkal. Tady něco vybouchlo. To jsem byl já. Je, dobrý. Co to? Oh, no čepel! Jsem v díře. Nice. Musím ho snít z pavouku, kurvo jedna! Jo, super. Porci, vy nebudete šťastný, až se jenom do toho endu dostanete. Jaha. Já nejsem šťastný, aniž bych to nemusel být, takže on je to asi ve finále jako jedno. Oh, ale už mám luk a šípy. Kam myslíš, že kdyby si v nedru spawnul Vitra, že půjde po v endu, kdyby si spawnul Vitra, že půjde po endrakové? Je to možné. Kam jsi dostal IKáčko? Ty vole Máro, z tebe se vysypaly věci. Ne, vysypaly. Čau. Tak už není. Nekopejte tady, nekopejte to tady, kámo. Tady hrozím z XPček z nějakého důvodu. Já to padá z lucky bloku jedno. No, ale jako FPSka mi zatím drží docela. Oh shit. Já bych tady to dal jako free for all, protože spawnem a nás cíl je, no zabijem se vlastně sami sebe, tak je to jedno. Dřív než tím, kámo, já se tam prostě vystavím, fuck it. Ne, killer bunny, vole, běž do prdele, zdram do endu. Můžu hodit poušet na draka? Já jsem to nikdy osobně neskoušel. Já mu můžu dát instant damage, slowness 4, instant damage 4, blindness, poison, wither, bad luck 2. On nebude mít štěstí, ten drak a umře. Instant damage 4 zní docela spektakulárně. Ano, nevím, co to slovo znamená, ale je to hrozně pěkný slovo. Ten drak bude hrozně smutný, on nebude mít štěstí skrz ten potion. Ale mi nepotřeba, aby ten drak měl štěstí. Proč je tady, vole, tenhle kochot! On narazí do zdi, kámo. Jo, ale to jí sežere tu, co? No. On nemůže narazit do žádný zdi. Rukou. A co kopeš rukou? Mojí klec. Hele, chybí asi jeden poslední krystal. Jo, asi taky. Já bych taky řekl, že jsme na tom docela dobře. To byl trošku distraktiv. Já neříkám, že jsme na tom dobře, jenom říkám, že chybí poslední krystal. To vidíte, já jsem ztratil portál. Není náhodou velký bloku? Jsi mohl ztratit portál. Kdo ví? Tady mi chybí portál. A... Oh! Můj bože, půlka srdíčka. Je tamhle, je dobrý. Kurva. Já jsem vyjeblej kokot, kámo, fakt, ale... Kámo, píš, tohle jsou endermene, pís ho. Máš rád pis? Jo. Mm. Oh, velký lucky block, no pojď mi. Že to kdybys šel ke mně, Máro, tak možná nás oba hodit lucky poušny, akorát neumírej tam. Jo, umřel jenom kočky. To by tě mohl nabuffnout prostě. Okej.
Chceš něco? No, jako dobrý. Ne, já jdu zničit poslední krysel a jdem dojebat toho draka. Tady? Jo, ne, nevím, ale... Přede mnou... Aha. Jo. To je blbý, když mi naše nevěc. On nemá krystaly ten drak. Má jeden poslední. Já jsem nezničil. Já bych chtěl... Nemá. No, šípe hodně šípů, chtěl. Už se nehýluje. Nice. A vyskuci. Nejmáš nikdo. Já nevím, že tři a trident. Ty tridenty tady moc nefungují, co tak zkuci říkal. Zkuci na... Počkej. Nefungují. Hop. Umřu. Nefungují. Žiju. Umřu. Žiju. Už mi šli šípy, borci. No já nemám žádný. Takže... To je nějaký hýl. Já mám lucky sword, co má 6 attack speed. Cool. 6 attack speed je docela dost? Okay. Tak. Tak, ale tady jo, tamhle je. Šípy asi nebude to mít, co? Au. Zkusí, kolik ti teda damage tohle? Stoj. Kamu, já jsem trefilej sebe, já se necítím jest dobře teď. Já jsem smutnej docela jako částečně, jen si zatracený recording session. Já si myslím, že to je dobrý tady to. No jako je to hodně zmatený, bych řek. No když někdo... Já jdu one point eight note. Tudududu, chcípni. Chcel bych kontext. Aha. No já jsem jedna osmička od toho draka s tím svým šesto. Jaj. Šesto a tak speedem, když perčenu. A sežral jsem mu půlku hápek. Máro, co děláš? TNTčka tam jsou, bacha. Jo, kamkoliv přijdu, tak prostě vidím, jak na tebe spadne těch 30 TNTček. Já nevím, já mám prostě... Akorát, jako... Já mám smutnej den, prostě. Já to teprve začal. Můj den ještě nezačal, jak dotočíme, tak jdu ještě spát. A, OK. Tady hodně můžu. OK, mě poslal do vesmíru. Oh, někdo ho hrozně zabíjí toho draka. Ale kdo? Okay. Skuce? Jo, skuce. Nejvíc trident. Já jsem měl vyplý mikrofon, borci, tak jsem si to uvědomil. Mhm. Já jsem to hodil ty negativní, tady máš ty pozitivní, sorry. Kamo, co se mi děje? Já nevidím. Já se nemůžu pohnout. No trident dává ty mít takový? Nebo to je určitě ten trident, bude? Kámo, já dokud jsem nepromluvil, tak se nám dařilo. Já jsem na skuci možná hodil špatný efekty, omylem. Ne, ne, Silverfishko, ty mrtko, vjebana. Když tak jsou tam docela dobré věci někde ze mě. Jo. Někde takový dost široký pojem, dle mýho názoru. Ne, pavuku, prosím, ne. No, Máro, já jsem měl blindness asi na 30 minut. Tady někdo neviditelný, kdo to je? Někde je nejblíž, co ti řeknu. To jsem já asi, ne? Aha. Je to kolo, kde musíš zabít někdo, kdo je neviditelný. Já jsem na tom kole nebyl, asi to neužil, víš, pořádně. Jsi dělal lucky sword. To je hrozná škoda. Hodně lidí umřelo? Všichni třeba krom dvou. Hele, tady je Márova hlava. Jak vypadám? Jediný, kdo má jako srdíčka navíc momentálně, ale jako nevím, jak dlouho to bude trvat. Kdože má srdíčka navíc? No ty akorát. Ty jediný. Ale jako... A co je za další twist? Když nechá, tak bys už neměl na koho přepojit nikdy. Jo, za další twist jeden, tři. Takže tři twisty budou. Příště. Jo. Mm-hmm. Galactus je bůh. Okej. Okay. A ultra hardcore. Prostě okay. Hardcore a neregenerují se hápka. A co znamená, že je bůh? No tak. Že je fakt dobrý. Že nezabitelný. To tak je. Nezabit jde, ale jako má víc hápek, může létat. Může na tebe seslat blesky, což teda minule nefungovalo, tak třeba teď bude. Takže vlastně nejde zabít. No bude to velmi těžké. Takže on je bůh dvakrát po sobě? Jo, to je osud prostě. Ne, to je osud. Ach, já jsem... To je scéna. Já se nemůžu dočkat, že bude chodit po cerebru a místo s Bohem bude říkat s Galaktem, kámo. Já už teď chci praštit zeď. Můžeme zabít toho draka, prosím! Já stříkám podějem, šur. Tady je hrozně moc mobů. Kamo, zabijte toho draka, prosím, já už nechci trpět. Paťo, udělal jsi přesně opak, než to jsi měl udělat. Au! Umřel jsem na draka, ale to je skoro vlastně správně. Já kdybych měl třeba šípy, tak mám to zůstal dobrý luk na něj. Yes! Nice! Nice! Upřímně, nám to zabralo víc času, než co jsem původně čekal, že nám to zabere. No minule nám to zabralo třeba tak pětkrát víc, ale. No ale minule to bylo dost těžší, protože jsme nemohli udělat Ender Portal. Nebo jako dlouho jsme nemohli udělat. Je, přesto jak moc se Mára snažil, tak nám to netrvalo tak dlouho. Kamo, já jsem se snažil, abychom to dohráli.
To byla pointa tohohle videa. Já si myslím, že tady pár jakoby, jako svědků by mohlo tvrdit i opak, bych se nebál. Že... Ale za to, že jsem trubka, neznamená, že jsem nechtěl, aby jsme vyhráli. Dobře, no, já ti budu věřit. Kamo, tady no, lítá Ghostly Horseman a lítá, kámo, na Skeleton Horseovi. WTF? Jo, jo, ty jsem potkal asi 4. První mě možná zaujal, ty další dva den. Já jsem viděl první. Tohle bylo peklo. To bylo docela peklo, no. Ale povedlo se nám to, zvládli jsme to, dámy a pane, že tam dnešní epizoda z Lucky Bloku líbila. Samozřejmě nechápu, proč jsem zkusil celou dobu trolil, ale to už jako... To je voledek, to už je čistě voledek tohleto. OK, mějte se krásně a zatím, čau! Čau. On byl na dovolený home totiž, víš, tak. Kde byl? Home, já nevím, jak mi sdělí tu informaci, ale nějak mi to sděl, kde jsi byl.